přeji hezký a stále ještě sluneční nedělní večer. Tak kdo dneska vyhraje super jackpot ve výši 88 400 000 korun? Nebo snad je libo jeden ze tří vozů Škoda Yeti? No, uvidíme. Věřím, že jste pro výhru udělali maximum. Pojďme tedy na první tah. U losování sportky samozřejmě nechybí státní dozor a notář. A jaká čísla vám změní život? Pojďme se na ně podívat. A první z nich je tady 46, 3, 36, 7, nemůže chybět ani číslo 31, 25 a dodatkové číslo 49. A my plynule přicházíme k losování druhého tahu sportky. A jaká čísla vylosujeme 6. července ve druhém tahu? Uvidíme. Nejprve pořádně promícháme míčky. Je mi jasné, že doma napětí stoupá a vidíte, první číslo je tady 24. 27. 46. Čekáme na další 22. Trojka, pětka a dodatkové číslo 20. Prostor teď dostává hra Šance, ve které se vyhrávají taky zajímavé peníze. Možná vám to nevyšlo dnes v prvním ani ve druhém tahu, ale věřte, že teď to opravdu vyjde. Držím palce. 986, 776. Díváme se na tabulku předpokládaných výher, všem výhercům samozřejmě gratulujeme. No a jaký nás čeká super jackpot pro příště, ten vidíte pode mnou. 92 400 000 korun. Hezký večer.